Samozřejmě, že je to velká příležitost, ta role, zvlášť když vlastně já už jsem opravdu stará, protože to hrály i mladší herečky. No a tak já jsem byla strašně tím potěšená a říkala jsem si, že to je takový pro mě dárek na konci života i té kariéry. Dobře se zpívali v Jilemštině. Hlavně ten světlovlasý basista vlevo na kraji, s tím velkým ohryskem, ten byl jedinečný. Obvykle starou dámu a druhou hlavní postavu Ila hrajou šedesátníci, tak my jsme se rozhodli vlastně je ještě postaršit a udělat z toho vlastně trošku ještě to téma vlastně udělat víc krutým, dejme tomu, protože ta dáma opravdu přichází už opravdu na sklonku svého života, je opravdu hodně stará a přichází si vlastně de facto těsně před tím, než sama odejde vlastně vyřešit tu svoji poslední křivdu. Přivezme se si rakev. Budu ji možná potřebovat. Ta dáma měla zničený život, musela znovu se postavit na nohy, ale svým způsobem. A chystá se na to, že zúčtuje s tím městečkem, z kterého odešla v těch 17 letech. No a samozřejmě v tom světě jaksi dozná úhony, ale na konci si to jde vyúřadovat a řekne, teď mám velikánské peníze a já si teď koupím spravedlnost. Ale velmi krutě, velmi krutě. Teď zavřete radši oběd. Klučičko, co to děláš s rozpustivé vtipy? A teď do městečka. Alfrede, doprovodíš mě? S radostí, ano. Chci navštívit stará místa naší lásky. No s radostí. Vyvat naše Klára! Jednak jsem poctěná, že se mnou chce mladá režisérka pracovat. To si myslím, že je takový dáreček pro mě opravdu na konci té kariéry. A jednak jsem tady velmi potěšená, že můžu být mezi mladou generací hereckou a oni to dělají opravdu moc pěkně. Velice z nich mám radost a taky se tu ještě setkávám, ale třeba s Františkem Němcem, s kterým jsem byla v angažmá v Národním divadle. No a pak se strašně moc vítáme se Standou Zindulkou, s kterým jsem strávila nádherných 5 let v Činoheráku. Takže budu sama moc zvědavá na ten výsledek.